Zavítali jsme do Dolních Dudajovic a promluvíme si s panem starostou Hasníkem o roce 2023 a 2024. Pane starosto, jaký byl rok 2023? Rok 2023 byl určitě zajímavý. Začali jsme tady dělat, nebo dokončujeme některé projekty, které už běží ty 3-4 roky a pustili jsme se do nich prostě naplno. Rok 2023 vlastně byl, když to vezmu takto, tak byl vlastně prvním rokem nového volebního období, takže došlo k jakési stabilizaci zastupitelstva a myslím si, že je takové pracovní poměrně hodně. Nemáme tady v letošním roce nějaké viditelné investiční aktivity v obci, nicméně začali jsme vlastně jednu obrovskou, pro nás největší aktivitu, kterou jsme kdy tady spustili, to znamená rekonstrukci čistírny odpadních vod, což je akce v rozsahu skoro 100 milionů korun a nic takového jsme tady ještě vlastně nepodnikli. A co jiného se událo tady vlastně v tom roce 2023, na co třeba nějak rád vzpomínáte nebo naopak nerád vzpomínáte? Při návštěvě Jihomoravského kraje se pan prezident Pavel setkal tady v Dolních Dunajovicích se zástupci českých a moravských vinařů, abych to takto řekl správně. To znamená ze zástupci Svazu vinařů České republiky, kde tady měl skoro hodinovou besedu s těmito zástupci. Co naopak bylo takové nejhorší v tom roce 2023, co se tady v Dolních Dunajovicích událo? Já si myslím, že tady žádná taková nějaká úplně něco špatně se nestalo. Jo? Samozřejmě spousta lidí může mít na tento rok jiné názory, zvláště pokud v rámci nějakých rodinných akcí nebo událostí měli nějaké negativum. Nicméně jako z pohledu obce žádná taková, řekl bych, něco, na co se bude opravdu ve špatném vzpomínat, tak si myslím, že se tady neudálo v tomto roce. Takže z tohoto pohledu byl ten rok velice, velice klidný. Já ještě mám jednu takovou vzpomínku na ten letošní rok a je to úplně nedávno, je to z minulého týdne, protože vlastně minulý týden jsme po 4 letech uspořádali vánoční besídku pro důchodce. Proč teda ty předchozí 3 roky nebyla, je celkem zřejmé, protože vlastně od roku 20, to znamená v roce 20, 21, 22 pořád hrozilo jakési nebezpečí koronaviru. Tady ti starší občané bylo lepší, když se ne ve velkém setkávali. Takže jsme se dohodli, že prostě budeme to přání k Vánocům provádět jiným způsobem. No a my jsme teda v letošním roce tu besídku pro důchodce uspořádali. Byť teda na ní nemáme dostatečné prostory, tak jsme museli tady opravdu pozvat jenom ty nejstarší. Takže jsme zvali pouze důchodce nebo seniory, kteří mají 75 a více let, protože prostě na to nemáme, na větší množství nemáme prostor a bylo vidět, jak tito lidé jsou hrozně rádi, jak jim prostě tady to společné setkávání hrozně chybělo. A my jsme nad tím dlouho diskutovali, protože prostě jedna strana té mince byla, že nemůžeme pozvat všechny, druhá strana mince byla, že právě ti to občané hrozně rádi by se navzájem setkali, popovídali si. Takže jsme udělali kompromis, opravdu jsme pozvali takové množství, které jsme byli schopni prostě přijmout a myslím si, že to setkání bylo velice vydařené a v podstatě neslyšel jsem jediný negativní ohlas, tedy od těch, kteří se toho zúčastnili. Jak hodnotíte fungování úřadu? Já si myslím, že úřad funguje dobře, máme tady zkušené pracovnice, protože úřad je právě o zaměstnancích obce, takže já si myslím, že tady snad, já doufám,
na fungování úřadu v Dolních Dunajovicích snad nejsou žádné stížnosti nebo připomínky. Takže já ho vidím velice dobře a myslím si, že samozřejmě vždycky je co zlepšovat, nicméně po té formální stránce určitě je to v pořádku. Jaké bylo pro vás nejtěžší rozhodnutí v roce 2023? Říct o přijetí 60-milionového úvěru, že to bylo těžké rozhodnutí, no samozřejmě bylo to těžké rozhodnutí, ale na to jsme se nějak jako dlouhodobě připravovali, kdy jsme vlastně v 4-5 let možná už díl vlastně připravovali projekt rekonstrukce čistírny odpadních vod a věděli jsme, že prostě s financováním, pokud tuto akci máme uskutečnit, tak prostě budeme mít problém zajistit si toto financování. No a takže ano, bylo to těžké takhle vlastně obec zadlužit, nicméně dlouhodobě plánované. Potom se nám vlastně na začátku letošního roku nebo roku 2023 naskytla příležitost odkoupit areál bývalého vína Mikulov do majetku obce. A tam to rozhodnutí muselo být za prvé rychlé a za druhé bylo taky poměrně drahé. Takže tam to bylo takové, věděli jsme, že budeme mít problémy s financováním tady té čistírny odpadních vod a vlastně veškeré volné peníze, které jsme v tom okamžiku měli, tak jsme vlastně uvolnili na to, aby jsme si mohli ten areál zakoupit. Takže to bylo pro nás takové relativně těžké a muselo být teda hodně rychlé rozhodnutí. Bylo to rozhodnutí takové, kde vlastně to zastupitelstvo rozhodlo naprosto jednomyslně a poté, co se k tomu vyjadřovali i bývalí zastupitelé obce, tak si myslím, že prostě tohle bylo těmi, kteří mají zkušenost s vedením obce a vůbec s prací v obecním zastupitelstvu, tak to bylo jakoby hodnoceno kladně. Část občanů s tím neúplně je smířená. Vždycky si dokáží představit, že prostě takto použité peníze by se použily prostě na něco jiného. Nicméně prostě my jsme takto rozhodli a tohle možná bylo to nejkomplikovanější rozhodnutí, které jsme v tomto letošním roce museli udělat. Co se naopak nepodařilo uskutečnit? Ono vždycky je něco, co je potřeba dělat dál. Ale problém je, že se vždycky musí vzít finanční možnosti, které ta obec má a vlastně ty priority, které postupně musí být. To znamená, museli jsme trošičku, díky finančním možnostem, museli jsme trošku rezignovat na byť drobné opravy komunikací v obci. Ano, rozumíme tomu, že je to potřeba, že některé ty díry už by byly potřeba zalátat, ale zase jenom tam udělat flek na silnici a neudělat to jakoby komplexněji, se nám zdá, že to není úplně dobré řešení. A proto musím říct, že prostě v letošním roce jsme trošičku rezignovali na tu práci na těch místních komunikacích v obci, protože prostě to se nám úplně prostě finančně nedaří. Naopak musím říct, že se nám podařilo dotáhnout do konce projekt, kdy vlastně připravujeme nějaká 14 stavebních míst pro výstavbu rodinných domků. No a to je už tak trošku plán na příští rok, kdy vlastně ta akce je připravená do té míry, že teď budeme mít zastupitelstvo, kde vlastně už bude schválen prodej těch pozemků. Byla vybrána firma, která bude síťovat tyto pozemky. Celé se to rozběhne příští rok v únoru. No a mělo by to být tak, že vlastně ty zasíťované pozemky těm kupujícím budeme někdy v říjnu, v listopadu předávat. Takže oni už zatím můžou v rámci toho letošního roku si připravovat případně doklady pro stavební řízení. Takže v podstatě my jim na podzim předáme zasíťované pozemky. A tady se těžko dá mluvit o toho
co bylo v letošním roce, co, protože vlastně my v letošním roce připravujeme práci pro příští rok, práce, která byla v letošním a v příštím roce se připravuje, dejme tomu 4-5 let zpět, takže je to o tom, že vlastně tady, a musím říct, že nám se to daří, je takové to kontinuum, kdy vlastně to zastupitelstvo pracuje dlouhodobě, s dlouhodobým výhledem a nedíváme se na ten momentální okamžitý úspěch, ale prostě počítáme s tím, co bude za 2, za 5 a až skončí volební období, aby jsme předávali nikoli v čistý stůl, protože to není úplně dobře, ale aby jsme předávali to, co se za ty 4 roky udělalo, a to, co je připravené na další práci, protože když se dostanete do zastupitelstva, kdy na tom stole nejsou ty projekty a není ten výhled, co se bude dělat dál, tak to je hrozně špatně. Nahrál jsem na další otázku. Jak hodnotíte zastupitelstvo vlastně a veškeré fungování volebního programu? Naprostá většina zastupitelů má zájem o tu práci v tom zastupitelstvu a podílí se na ní. To znamená, aktivně se zúčastňuje jak jednání a projednávání různých studií, které tady máme, protože to je potřeba. Začali jsme tu rekonstrukci čistírny odpadních vod, připravovali jsme stavební pozemky pro výstavbu rodinných domků. Tím pádem máme vlastně jakýsi výhled na to, co chceme, co budeme dělat. Pokračovali jsme dál v rekonstrukci základní školy, protože prostě je to budova, sice ne památkově chráněná, nicméně historická a krásná, takže jsme vlastně pokračovali v práci na postupném zvelebování tohoto objektu. V letošním roce jsme taky v podstatě zahájili takovou, doufám, tradici a že v ní budeme pokračovat, kdy jsme uspořádali akci, která se jmenovala v podstatě Den obce, ale bylo to jaro v Dunajovských kopcích. Takže je to o tom, že se vlastně staráme ne jenom o to samotné zastavěné území obce, ale máme zájem i o širší problematiku, to znamená obec a katastr obce, a nebo dokonce přilehlé okolí. Takže když ještě vezmu to, co se, dejme tomu, podařilo, nebo to, co jsme udělali, tak ve spolupráci s Agenturou ochrany přírody a krajiny a ve spolupráci s okrašlovacím spolkem Mikulov jsme otevřeli naučnou stezku v Dunajovských kopcích. Přidali se k tomu taky vinaři ze Sdružení Dunajovské kopce, které zastupuje vinaře z Dolních Dunajovic a z Březí. No a v podobném grafickém duchu v kopcích otevřeli takzvanou Vlašákovou stezku, což je vlastně jejich takový ten nosná odrůda pro tyto vinaře. Takže vlastně máme, jako otvíráme nejenom to, nebo staráme se nejenom o to vnitřní prostor obce, ale vlastně otvíráme celé to okolí s tím, že vlastně se propojujeme i s tím Březím. Ve spolupráci s pozemkovým úřadem se začala připravovat projekt zlepšení vlastně odtokových potenciálu povodí Dunajovského potoka, ale protože, jak říkám, není to jenom o těch Dunajovicích, tak k tomu byl vlastně přibrán v rámci Mikulov vzkaz skoro celého. Ještě vlastně na ten projekt navazuje ještě taky potok Včelínek, který vlastně odtéká od Mikulova směrem k Sedleci. A vlastně celý tady toto, vlastně začal to zpracovávat pozemkový úřad, ale my jsme se na tom aktivně podíleli a prostě pokud se to podaří, a to je zase výhled na 4-5, možná více let, tak to bude aktivita, která vlastně bude propojovat katastr
Dolních Dunajovic, ale taky Horních Věstonic, Perné, Bavor a Mikulova, kde kudy vlastně všechny ten Dunajovský potok protéká a má tam ty své přítoky. Sami jsme byli natáčet Dunajovské kopce a poznal jsem místa, které bych nikdy v životě nepoznal a jsem rád, že jsem se tam dostal, takže vím, o čem mluvíte a navracení vody do půdy je strašně důležité. Když už jsme u toho, jsme to tak nějak probrali, nějakou takovou, vím, že jste mluvil, že to setkání s důchodci bylo velice pro vás milé, ale na jakou takovou veselou nebo i smutnou zážitost v tom roce 2023 vzpomínáte? To příjemné opravdu bylo to setkání s těmi důchodci, protože tam bylo vidět, kolika lidem jsme udělali radost tím, že jsme se prostě tady sešli a to setkání jsme uspořádali. To si myslím, že to bylo to, co bylo takové to nejpříjemnější. Nic asi nebylo. Bylo zajímavé i to letní setkání, ty Dunajovské kopce v závanu Evropy. Tam bylo velice příjemné setkání s partnery z Bavorska, kteří prostě byli nadšení tady z toho našeho prostředí a myslím si, že tam jsme vytvořili nové takové kontakty, kdy tyto vztahy budeme asi dál rozvíjet, ale opravdu jakoby takové to, co člověka potěší a zahřeje u srdce, to bylo to setkání s těmi důchodci. Když na vás někdo vybavne ten rok 2023, co vám okamžitě vyskočí na mysli? V tomhle případě se musím vrátit k té návštěvě prezidenta a já jsem měl ještě tu čest zase na základě tohoto se zúčastnit oslavy 28. října na Pražském hradě. A musím říct, že to byl takový ten možná takový ten osobní top bod celého tohoto roku, protože kolikrát se člověk dostane na takovouto akci. A prostě když se tam člověk potkal s těmi vyznamenanými, kteří tam byli. To jsme probrali rok 2023 a teď bychom se mohli podívat na rok 2024. Jaké jsou pro vás priority pro následující rok? Samozřejmě pokračujeme v té rekonstrukci čistírny odpadních vod, protože teď příští nebo 20. prosince schválíme rozpočet, který jsme tady nikdy neměli, to znamená, blížíme se rozpočtově 130 milionům a to je prostě něco, co je až děsivé pro mě. Ale je to prostě ta rekonstrukce čistiny odpadních vod, ta proběží ještě příští rok a vlastně bude zakončena až v roce 2025-2026, to znamená, že 25 by měla být dokončena, 26 by měl být dokončen zkušební provoz té čistírny, takže na ten příští rok to je skoro jasné. Další akce, kterou vlastně taky zahájíme na příští rok, ale už je jako velmi pokročile připravená, je výstavba sítí, to znamená vodovod, kanalizace, komunikace, v lokalitě, kde vlastně obec má k dispozici 14 stavebních pozemků pro rodinné domky. Zasíťujeme tím také několik soukromých pozemků samozřejmě, ale je to taky velká investiční akce. No a pracujeme na dalších projektech, které připravujeme, to znamená, budeme dělat rekonstrukci školní jídelny. Byť máme tedy projekt na novou školní jídelnu a školní družinu, ale tam pravděpodobně k tomu se nedostaneme finančně ani s pomocí dotace, si myslím. Takže stávající jídelnu aspoň opravíme, protože jsou tam některé spotřebiče, které prostě už jsou za hranou své existence a nejenom, že jsou neefektivní, ale řekl bych, že v některých případech už by mohly být i nebezpečné pro obsluhu, takže prostě má to tu výhodu, že jsme získali na tuto akci, jsme dostali dotaci,
Takže v podstatě nás by to mělo stát asi 50% nákladů, kde 50% bude dotace, takže tam uvidíme. No a pracujeme na tom, jak jakoby nahradit náš bývalý kulturní sál, který prostě v letošním roce už byl uzavřen, takže nemáme právě kulturní sál. Připravujeme projekty na nový kulturní dům, nicméně zase je to obrovská investiční akce a nejsme si úplně jistí, kdy vlastně se na ní dostaneme, zatím se zpracovávají projektové dokumentace, takže připravujeme souběžně taky ještě projektovou dokumentaci a zpracováváme i žádost o dotaci na rekonstrukci objektu, ve kterém by, kterém tady je to takzvaná restaurace Bílá růže, nebo tedy objekt Bílá růže. A tam bychom jakoby vytvořili, řeknu to, prozatímní kulturní zázemí pro obec, protože momentálně prostě nemáme sál, ve kterém by se mohlo sejít víc než, dejme tomu, těch 60-70 lidí. To byla třeba i ta besídka pro důchodce, kdy jsme vlastně mohli jenom omezené množství těch seniorů sem přizvat. Digitalizace obce, vyřizování dokumentů, kabelovka, web a další věci. Materiály pro jednání zastupitelstva rady obce se předávají čistě v elektronické podobě a samozřejmě v Dolních Dunajovicích funguje checkpoint, to znamená veškeré tady ty dokumenty, které občané potřebují, tak si tady můžou zpracovat, můžou si tady ty výpisy z katastru, výpisy z těch agendy řidičských průkazů. To všechno tady k dispozici je. Pokud nám někdo pošle mail na oficiální podatel, no tak samozřejmě ji zpracováváme tak, jak je. My i pro komunikaci s občany používáme jak web, tak vlastně máme tady aplikaci mobilní rozhlas v obci, kterou provozujeme. To znamená, používáme i SMS zprávy, kdy prostě to, že se vypíná voda v nějaké ulici, tak se pošle SMS-kou hned, protože prostě to nemá cenu zveřejňovat skoro na Facebooku, ale prostě tak ten, kdo si tam zaregistroval tu možnost, tak dostane tu zprávu vlastně do mobilu, ať je kde je. Spustili jsme v loňském roce projekt, který je tedy z našem webu, jmenuje se to Digitální kronika obce, kde máme tedy šikovného kronikáře, který naplňuje ten obsah a tam jsou různé přehled kulturních akcí, jsou tam i fotodokumentace z akcí a podobně. Takže tohle používáme. S čím nepočítáme, tak je zatím a zase může to být třeba za 4-5 let jinak, ale v současné době prostě nepočítáme třeba s tím, že bychom realizovali online záznam zastupitelstva obce. Novinky v odpadovém hospodářství a poplatky v roce 2024, nejenom teda samozřejmě těch odpadků. My jsme v podstatě za rok 2024 poplatky jako takové nezvyšovali s výjimkou jednoho jediného, a to je poplatek z ubytovací kapacity. Je to tak, že prostě Dunajovice jsou obec, která v létě, a teď už ani nejenom v létě, má poměrně intenzivní turistiku a upřímně ten provoz obce je těmi turisty poměrně dost zatížen. My provozujeme v sezóně informační centrum, které je poměrně dost využíváno, a tak si říkáme, že prostě jsou nějaké propagační materiály, které musíme financovat. Financujeme z toho provoz toho informačního centra a samozřejmě i to velké množství turistů, které se tady pohybuje, tak nám
jak si zatěžuje i vlastně provoz obce, likvidace odpadů a podobně. No a investujeme třeba i do takových věcí, jako jsou třeba ta naučná stezka v těch dunajovských kopcích, kde jsme to teda spolufinancovali. Nicméně prostě zdá se nám, že prostě ti občané, když už teda tady ten turistický ruch je, tak prostě jsme zvýšili ten poplatek za ubytovací kapacitu na téměř maximum, protože zákon umožňuje 51 korun za noc. My jsme teda šli na 50 korun za noc, protože se nám to zdá jako takové jako smysluplnější číslo. Takže to je vlastně jediný poplatek. Co se týče odpadů, my jsme ten poplatek za odpadové hospodářství zvýšili už, mám ten pocit, předloni na 900 korun na občana. V té době jsme byli ti, kteří jsme tady široko daleko byli nejdražší. No a teď jsme zjistili, že už nejsme nejdražší a vlastně na tu metu těch 900 korun se dotáhla vlastně většina okolních obcí. Je to o tom, že to prostě odpadové hospodářství je finančně velice náročné a my zase musíme říct, že těm občanům za ty peníze tu službu poskytujeme. Každý, kdo o to má zájem, má k dispozici přímo v domácnosti kontejner na teda komunální odpad, ale taky na tříděný bioodpad, na plasty, na papír. Když se ještě vrátím zpátky k těm sběrným dvorům a podobně, připravujete nějaký nový systém nebo všechno zůstane po staru? Tak já si myslím, že to zůstane po staru, my jenom teď tam děláme nějaké drobné úpravy, protože co nám tam chybělo, tak ty kontejnery jsme neměli zastřešené, takže teď tam děláme prostě zastřešení těch kontejnerových stání, aby prostě nám do těch kontejnerů nepršelo, takže aby to bylo i nejenom pro občany jako producenty nebo ty, kteří tam ten odpad ukládají, ale i pro naše zaměstnance, aby to bylo takové trošku příjemnější prostředí. Takže když to řeknu vlastně jednoduše, nic nového se nepřipravuje, žádný nový systém, všechno zůstává po staru tak, jak je. Přesně tak. Co se týká poplatků, vlastně ty zůstávají za popelnice taky stejné, vodné, stočné nebo něco takového připravují se změny? My vybíráme stočné v obci. Příští rok nebo v příštích letech pravděpodobně dojde k navýšení stočného, ale pro letošek jsme ho udělali jenom opravdu velice mírné. S tím souvisí vlastně další otázka. Jak se připravujete na nárůst energií? No, my si jaksi zpracováváme nějakou energetickou studii. Evidentní, tady je to celkem jasné, protože provozujeme čistírnu odpadních vod, tak vlastně největší spotřebič nebo spotřebitel té energie v obci je právě ta čistička. Tam vlastně připravujeme po ukončení té rekonstrukce stávající, tak počítáme s tím, že se pokusíme tam nainstalovat nějaké solární panely, tak aby ta čistírna nebo aby ten provoz byl co nejefektivnější a nejlevnější, takže se pokusíme prostě to zefektivnit. Zatím to nejde, protože zatím jsme ve fázi stavby, takže připravujeme nějaké podklady. Pro obec je trošku problematické fungovat třeba ta fotovoltaika, to jsme nějakým způsobem zvažovali. Máme tady několik prostor, které by třeba byly zajímavé výrobně, ale problém je, že to, co vyrobíme, nejsme schopni spotřebovat v daném okamžiku. Protože prostě ideální střecha je ve škole, no ale co v létě se ve škole spotřebuje. Protože jakoby takovým další spotřebou, kterou máme po té čistírně odpadních vod, i když to není tak drastické, je třeba veřejné osvětlení. No ale vyrábět si fotovoltaikou elektřinu na veřejné osvětlení je takové trošku problematické, protože bychom museli mít nějakou akumulátorovnu, kde bychom si to ukládali a prostě to je ekonomicky těžko obhajitelné v současné době.
Navíc my postupně nějaké ty málo úsporné nebo ty lampy, které mají velkou spotřebu, postupně nahrazujeme LEDkovým osvětlením, takže tam ta spotřeba se snižuje. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do nového roku? Chtěl bych, když si mám říct nějaké předsevzetí, tak přesvědčovat lidi o tom, že se nemají špatně. Co byste chtěl popřát Dunajovickým do nového roku? Dunajovickým bych chtěl popřát, aby měli, aby byli spokojeni se svou radnicí, aby to, co si myslí, že jako je potřeba, aby postupně se v Dunajovicích dobudovalo a každému občanovi to, co nejvíc kdo potřebuje, a to je zdraví. Pokud jsme zdraví, tak si myslím, že je to pořád ještě dobré. Děkuju za rozhovor. Já taky.